Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, lovce, lovkyně, hráče, hráčky, nově i všechny kinology u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. No a musím poděkovat za podporu po tou minulou epizodou 6 rad, které jste možná, nebo 6 věcí, které jste možná nevěděli o hře. Kam jde ten? Kam jdeš, Asto? Tak tam samozřejmě, pozor, a už větří, takže jdem do toho, není čas na nějaké vybavování. Není čas na nějaké vybavování a řekneme si to po tom úlovku. Máme tady jelena lesního šestku. Tak. Druhá. Takže dva by tam měly být. Jeden tam je určitě. Takže ještě jednou díky moc za vaši obrovskou podporu pod tím minulým videem. Jsem rád, že stále sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme tady dneska s Astou. Kde seš, Asti? Pojď sem, Knoze. Pojď se ukázat tady divákům. Pojď sem, Asti. Takže pozdravte. Pojď sem. Pojď za mnou, her nice. No pojď, šup, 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 šup. Utíkej, ty nemůžeš vylézt nebo co? Pojď sem, zlato. Takže my jsme tady s Astou dneska na Hirschfeldenu a podíváme se po nějakých těch zvířatech. Uděláme si takový odpočinkový lovení. Tak po... Zůstaň. Ty mě tady děláš teda holka jako pěknou rutiku a dát pamlsek. Čups. Takže my se dneska podíváme na Hirschfeldenu, podíváme se na nějaký ty ulovky, jeleny, daňky, no uvidíme, co všechno zvládneme. Než se pustíme ale do lovení, tak bych chtěl jenom říct, pokud jste to třeba nezvládli ještě po tom minulým videu, tak mrkněte do popisku pod videem, je tam odkaz na můj Instagramový účet, budu rád, když tam hodíte taky odběr. Občas se tam můžete mrknout na nějaký zajímavý fotky v rámci kanálu Krobot. Takže ještě jednou Instagramový účet, odkaz v popisku pod videem. No a pokud se hrou začínáte a seš třeba začínající hráč a nevíš si i v některých věcech rady, tak v odkazu v popisku pod videem je odkaz i na moje tutoriálové videa ze hry The Hunter Call of the Wild. Jsou tam 4 epizody, kde se dozvíš základní mechaniky ze hry, to znamená kde, kdy, co a jak lovit, co jsou to zóny potřeb, jak vzniká lovecký tlak, anebo případně, co musíš udělat pro to, aby si splnil kontrolu úlovku. Takže opět odkaz na moje tutoriálové epizody v rámci The Hunter Call of the Wild najdete v popisku pod videem. Takže nezapomeňte Instagram, tutoriály, no a my jdem na lov. Díky vám všem za podporu a já ještě teda mrknu, jestli nestřelíme tady nějakého toho bizona. Tady tento je člověče, tento je fešácký, takže vytahuju Kenninga, nandávám, ale já se přiblížím blíž, hele, nebudu dělat žádnou zagorku, já se přiblížím blíž, dám tady Astě pokyn, hledej stopu holka, já doufám, že ji najdeš, je tady kousek od nás, takže myslím si, že vystartovala, ne? Jo, vystartovala, já už jsem to cítil. Dneska bych chtěl Astu teda vylevlovat na 20. úroveň, ale uvidíme, jestli se to povede nebo ne. A tady to nebude úplně jednoduchý, čeče, koukám, že dostat se tomu bizonovi na těch 100 pádiometr bude docela těžký. Já vím, Asti, buď tam, já to vím, že seš už, jako že jsi to našla. Hodná holka, ale já tady mám teďka v pácu ještě jiný úloveček. A sice, toto je on? Jo. No, takže jdeme blíž na nějakých, hele, zkusíme na těch 150 metrů, 215, tady už bych mohl klidně dát nástřel 150, ale proč nejít blíž, oni jsou stejně hluší jak patrony. Tady máme, co to tady máme, tak 200 metrů, tak ještě malinko blíž, holka, co ty tady děláš u mě, měla jsi být tam u toho úlovku, ty mě akorát vyplašíš ty bizony. No, takže 150 metrů nástřel. Počkáme, až tady tento zvedne hlavu. Ne, tady tohoto... Co ty jdeš ke mně? Jak seš na tom, čeče? Já jsem tě asi úplně dobře netrefil, když seš takovej plnej elánu.
No, ale to víš, že ne. Takže ty si běžíš, ty si běžíš pro druhou ránu. Super, já ti jdu naproti. Pojď, a kdo z koho, kamaráde? Nastavíme nástřel 75 metrů a... Pojď, já se na tebe. Dívej se, on už mě varuje. A toto byla dobrá střela, protože už jsme měli jenom jednu jedinou šanci ho střelit, že jo? Protože aby jsem splnil tu kontrolu úlovku, tak musím dát maximálně dvě střely a už padá. Už padá, tak pojď, šups, hledej, stopa, asti. Jinak, jak si můžete všimnout, tak já mám ve hře nastavený, ukazovali jsme si to minule, ale pojďme ještě jednou do toho, mám nastavený tady ve hře vypnuté to zvýraznění skolených zvířat. To znamená, já jsem opravdu musím největším spolíhat právě tady na astu. Pojď, holka. Ale kdybys mě tady tak neskákala, tak bys dostala i ten pamlsek. Ježíš, manko, te s tebou jsou teda trable. Šups, pamlsek. Tak, holka. No a já to vím, že máš tu. No a teď pamlsek. No, někdy to je teda trápení, čověče. Tak, pojďme. Pojďme, hops, tady potvrdíme úlovek, škoda, že to nebyl zlaťák. A ta první rána to dostal špatně, no já jsem se snažil dolů na to srdce, nevadí. Tak, to máme, hledej další stopu, další stopa. S čím dneska budeme střílet, pojďme se na to podívat, inventář, mám Kenninga, klasika, takže to bude na ty bizony, pak mám FL Sporta 303, Sportra, pardon, a docenta, i když toho tady moc nevyužiju. A vzal jsem si sebou i tady toho Grelka, což je všestranná a elegantní kombinovaná zbraň se třemi hlavněmi. Takže tu vyzkoušíme. Uvidím, jestli se k ní dostanu nebo ne. Přece jenom já jsem zvyklý prostě na ty svoje. A ono zkoušet něco nového, je to těžký. Co tady? Hele, co to tam je? No, to je srnec. Já vím, Asti, já vím. Tady děláš akorát zbytečně randál. Vyplašíš nám všecky zvěř. Tak pojď, co tady máme? No jasný. No, tak pojď. Odměna. Pohladit. Pochválit. Tak, dát pamlsek. Pamlsku máme dost, holka, dej si. Ty si mě za chvíli nevejdeš do boudy. Ty se mě za chvíli nevejdeš do boudy. Doufám, že ten jelen bude zlaťák. Škoda, není trefený výborně. Na 107 metrů, nádherný srdce, ale nebyl to. Pojď, a ještě tady jeden úlovek, tak hledej, stopa. Šups a stop. Odměna za skóre puškou, fajn. A jedem, stopa, hledej. Tak. Já to tady omrknu, kde seš, dobrý, tak. Tak, pochválit. A tady toto potvrdíme. Tak, hele, já si myslím, že na začátek dobrý. Jdeme, pojď. Tak, držme si je. Co tady tato? Ta je úplně v klidu. Mám jenom jeden, no. Tam je ten samec. Myslím, že byl pětkovej. Už si to ani nepamatuju, no. S tím už se nedá nic dělat, no. Tak prostě jsme na sedmáky nekápli. Ale já ještě vylezu tady na tu trojnožku. Ty si sedni a sto, nebo lehni. Lehni, holka. Já se zkusím dostat pomaličku k tomu svýmu. Oni jsou zatím v klidu. Vytrné docela dobře. Jo, nejde zas tak hrozně, takže jenom se tady vyšvinu nahoru na stoličku a začneme rozdávat rány. Nebo ne, napřed budeme vábit. Já si myslím, že by tam mohl klidně být i nějaký lepší sedmičák. Jo, seš tam, dobře. Tak. A jak to tady teda vypadá z vrchu? No, hele, z vrchu furt nic moc. Tak, vytáhneme vábničku. No, ten je jako... To byl nějaký jiný... Jo, tady... Je jich tady plno. Ale to jsou všecko takový sušínky. Pětka, toto je pětka... Větří, a co větříte? No, oni větřijou ten můj pách, no, takže tady bude muset rychle zabrat a ukáž. 150 metrů. No, ty máš štěstí, že ti tam ten, tak teď.
No, ty máš štěstí, že on se vydal tím směrem. Doufám, že jsem tě dobře trefil. Jo, v pohodičce. Dobrý. Hledej stopu, hledej. Myslím si, že nenandeš, že je někde až tady dál. Nejsou si jisté. Jo, někam zvystřelila. Tak jedem. Kde se šasti? Hledej, stopa. No, běž. Šups, utíkej. Tak, běž, tady bude mi toho prvního jelena. Utíkej. No to bude takový nějaký stříbrňák, že jo? Běž. Jo, to je on už, nekecej. Tak, pochválit, hodná holka. No, a kdyby se vzpomněl vždycky ke mně po tom pochválení. Jasný. Tak, pohladit. Pojď, trošku se pomazlíme, poňuchňáme. No, hlavně mě neboslintej. Tak, co toto je? No, já jsem říkal, to je, hele, dobře trefený na 130 metrů, jdeme dál, pojď. Ale prostě na ty sedmáky jsme tady teda neměli jakoby dneska vůbec štěstí. Holka, vůbec žádný. Tady je. No, ten vypadá slušně. Pojď kamaráde, pojď. Jo, teďka, to je dvojhlas, tyjo. Co to je on? Ježišmarja, ty jsi tam nějakej, no to je on, ty jsi tam nějakej seklej. Na kolik jsi? Na 120 metrů. Tak, pojď. Na 150. A stůj. No, tak ještě vydržím. To neuspěcháme. Co ty máš? Ježišmankote. Počkej, pojďme ho změřit ještě jednou tu vzdálenost. Teď ses mě tam teda zasekl. Tak jo, takže to je na 75 metrů. Mhm, dobře. 75. Jo, dobrý, Asti, pojď. To si zalovíš, protože on už měl 25, když jsem ho viděl. Pojď, Asti. No to bylo teda, hele, ten tam byl hajdalák, ale zase jenom šestkovej, no prostě žádnej sedmák, pojď, Asti. Hledej, stopa. Kde seš? Pojď, tady je stopa. A už dívej, už vystartovala. Tak jdeme, pojď. Kde seš, holka? Jo, tady. Tak. Šup. No tobě se nechce, že jo? Protože já to vidím, protože seš málo vychválená. Jej, damane, vy psi, vy jste teda... Jak vás člověk nechválí, tak už přestanete dělat. No, hledej, dál. Šups, stopa. Nebo já si ho... Jo, tady je, hele, my jsme kousek od něho. Tak, pojď. Ale stůj. Tak, vem si pamlsek. Trošku ti zvednem zase ty tvoje statistiky. Tak, sedni. Jasně, sedni. Pochválit a my jdem vzít tady toho jelena. A zase to není zlaťák, ty brďo. Zase ne, no. Hele, na ně dneska nemáme štěstí. Zase na ně nemáme štěstí. Tak pojď, Asti. Tady máme stádečko daňků, ale nevím, jestli tam je samec, jako samice jsem viděl. A tady máme bizona, dobře. Ale taky samice. 2,61 hodnocení trofeje, tak to se na mě nezlob, to kvůli tomu nebudu vytahovat pušku teda. Tam furt mate, hele, sedni si, lehni. A sto lehni.
Jo, tady jsou. Dobře. Já si říkám, ale zatím nevidím žádného samce. No dobře, tak jdem na to. Dvě to schytali. Ještě mám? Nemám tady. Možná tam nějaký samec někde byl, ale prostě... furt to tady kolem mě skáče. Nedá se nic dělat. Nedá se nic dělat, hold prostě... Tak jsme to vzali trošku z prudka, ale... Furt, podle mě tam máme vzadu toho bizona, nebo tu bizonici. Ne, no jasan. Ona je tam sama? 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 Nebo tam má nějakýho... Jo, jo, není tam sama. Není, není. Má tam nějakýho partnera, pojď. To mě je tak dobře. Jako ono jich tam zase až tolik není, těch bizonů, jo, teda, ale... Fajn. Tady se můžeme podívat, jestli tady byl nějaký samec, no 100% tady byl podle mě, jo, ale... Varovné volání, dobře. metrů tu buzoni. To není zase tak špatný, čeče. Asti, ty jak se mě tady pleteš pod nohy, lehni. Tak, lehni. Pojďme teda vytáhnout štěrchadlo. Ti to už jsou jako docela blízko. No, já si myslím, že ještě je to nevyplaší. Kde je tady ta jedna? Tady je furt ta samice, ta Daniela. Tady jsou další. No, něco jsme tady dali, tato dostala a tam ti se dali na pochod. Chápu to dobře, akorát, že blbým směrem. Mhm, fajn. Tak to je dobrý vědět, kluci, já si ještě přebiju, ale to už vás zachránilo, to, že jsem neměl ty náboje. Dobrý. Tak, dva. Přebíme rychle. To je potřeba furt přebíjet. Tak, Asti. Hledej stopu. Přebíjeme i tady toho FL Sportra. Tak, máš stopu? Máš stopu, holka? Hledej. Jo, pochválit, tak, ty jsi to našla, tak pojď, pamlsek. Dej si trošku, ať si ti Ježišmarja, já jsem chtěl pamlsek. A ne toto. Tak. Tak, dát pamlsek, na, vem si, dej si do čenichu. Pozor. Jo, počkej. Dobře. No. Tak to jsem nečekal, Asti. To jsem nečekal. Tento už taky padne, OK. A ty už musíš taky padnout, ne?
Hoši, vy jste se vydali jako úplně... Počkej, je tady jeden jenom. Jo, je dva. Pozor, pozor. Ty máš tigro, že mě došly náboje. Já musím jít rychle za tebou, ale nevím, jak to zvládnu. Tak, pojď. Ježíš, mankote, ty máš tigro. Čerta starýho. No, jo. Tak. Jo, 50. Tak, Asti, tady si začmucháš, holka. Tady si začmucháš, to bude nádhera. Tak, Asto, kde seš? Tady, jo, takže tady máme... Teď tady padlo těch bizonů, to ti řeknu, to ti povím. Tak, tady někde musí být i ta Daniela, jo, ta je tady v křoví. Fajn. Takže tu potvrzujem, já vím, že to nejsou žádný výstavní kousky, ale hledej další stopu, holka. Ono, každopádně jsou za to peníze. Tak, šups. Já bych potřeboval tě vylevlit, ale to už asi, ještě je tady dlouhá cesta. Tak, pojď. Tak, dát pamlsek. No, vem si, šikulka, tak. Sedni. Tak, tady jsem si to. Ježíš, mankote, tento to nedostal teda dobře. Jakože první ránu nedostal dobře na těch... No, tak někdy se to úplně nepovede. Tak, tady máme dalšího. Jak ty si... Jo, ale tento to dostal pěkně. Triviální samice, hele, hezký, pěkných 400 peněz. Tak, hledej další stopu. A z toho hledej další stopu. Šups, hledej. No, kde pak je? Tady tímto směrem. A jo, tady, vidíš, já bych ho neviděl. No já jak mám vyplý ty stopy, tak už to nevidím, holka. Takže ty jsi moje jediný čmuchadlo. Pochválit. A stůj. Tak. Pohladit, pojď, dáme trošku mazlenička, neoslintej mě zase. Tak, a jdeme pro tady ten úlovek. Jo, hele, hezky, pěkný, na 8,5 metru, výborný. Ježišmarja, další. Tak, tento to dostal a... Já už toho moc nevydržím. Tak, potřebuju... Pozor. Ty bláho, ti jsou teda tady hodně rozjetí, čeče. Kde je tady ta bizonice? Kde je? Co? Jako kde se tady vzali, čoveče? Já toto beru. Tak, další. Bezvadný. To bude dobrý. Pojď a stop. Tak teda, teďka jsme byli hodně... Já jsem hodně už jako... Potřebuju si dát lékárničku, jinak padnu. No tady je pěkný tlak, čověče, pěkný tlak jsme vyrobili. A stop, pojď. A nandi stopu, tady si začeníš, holka, ale tady, u mě stopu. Jo, tady seš, jo, dobrý, tak šikula. A co hledáš? Co máš za stopu, tady tohoto? Tak jo. Tak stůj, ale stůj. Tady s tebou je to vždycky hrozně složitý, jako. Tak, kašlu na tebe. Tento to dostal. A škoda. To by byl hezký samec. A ten teda nevypadal, čeče. Ten vůbec nevypadal na to, že by to měl být
že by to měl být nějaký hezký samec. No, nedá se nic dělat. Tady dole máme taky ještě jeden, jednoho, možná i dva dokonce. Pojď za mnou a sto. Tady to ještě projdeme, co se nám tady dole jakoby povedlo. Ale takhle, teda takhle být přepadený jako... A zase! Ty jsem špatně trefil, ty bláho. Hledej, hledej, hledej stopu. Hledej. Tak kde je? Tady je krev, ano, barva. A kde je? A on je tady i ten kus, a jo. Tak hodná, hodná holka, pochválit. Tak. To je vždycky... Tak, to je vždycky s tebou těžký. Tak, hotovo. Jasán. A toto byla... ten toto dostal dobře, ale pěkně na ty... pěkně na tu páteř. Tak, pojď, jdeme. Jdeme dál. Pojď. Ale nakonec teda já jsem myslel, že jdem na daňky. A nakonec jsme šli teda na ty. Na bizony. Pojď. Kde seš? Šups. Hoď ještě stopu. Chytneš něco? Nebo... Ne, tady nic není. Tak pojď za mnou, protože oni budou trošku tady dál. Pojď. Já se podívám, jak... No, ještě kousek tě máme, no. Ještě kousek. To už asi nevylevlíme v dnešní epizodě, holka. Pojď, pojď, pojď. Pojď. A tady hledej. A už chytl. Už chytl stop. Už chytla. Tak. Už chytla stop. Jo, už ho vidím. Jo, jo, jo. Super. Je tam? Není, není. To je jenom stopa. Tak kde pak máme bizona a sto? Kde pak máme toho bizona? Jo, tady. Tak, dát pamlsek. Ale ty, jak se mě rozštěkáš, tak už ti nejde dát ten pamlsek. Tak, pohladit. Tak, šikula. Sedni. Sedni. Tak, hodná. Dvojka, samice, triviální, dobře, berem. Já si myslím, že tady vidím další zvíře. A ještě tady bude něco, ne, Asto? Zkus ještě něco najít. Nebude tady ještě někdo? No jasně, že jo. Ježišmarja, tady jde bizon. Přebít. Na 75. Tento to nezvládl, ale sakra, tady tohoto je škoda. Tohoto je škoda, no, hele, já si musím... Pozor, a je po mně. Ach jo, a je po mně. No jo, nedá se nic dělat, nedá se nic dělat. Po zranění jsme se vrátili zpátky, pojď a sto. A jdeme teda pozbírat už ten zbytek, co tady zbyl. Tak pojď, hledej stopu, holka. Už jsem se lekl, že tady běží na mě další ten. Nic nenašla, že jo, protože to je ještě trošku dál, tak pojď, pojď za mnou, pojď za mnou. Já jsem ti dal brzo ten příkaz. Přece jenom ještě potřebujem tady projít jedno to houští. A tady už to bude. Pojď, pojď, pojď. Tak, ty blaho, ale to jsem teda neviděl, aby se mě tady tolik... On je tady další, nekecej. Kde seš? Kde je? Já mu jdu... Tady. Jo. Tak a to je ten poslední, co jsme ho tady chtěli dát. Tak co toto je? Hele, strakatý, no já jsem věděl, že to je
No, pěkný čověče, tak to, to za to stálo. Strakatýho bizona evropského ještě nemám. A ten tady na mě čekal, to je aspoň lišák. První, hele, druhá rána byla dobrá, ta první nic moc a i ta druhá dobrá. My jsme mu dali, jo, toto si pamatuju, to byla ta zezadu a tady ta to bylo tady teďka. Výborný, tak ty jdeš, kamaráde, vypreparovat strakatý úlovek. Hele, super, tak pojď a si pozbíráme všechny ty bizony a myslím si, že to nám pro dnešek stačí, čověče. To teda přepaden bizony, nebo já nevím, jestli to byla nějaká bizoní stezka. Pojď a si, pojď. Pozbíráme tady to, co máme, ještě by tam tak ze dva, ze tři mohly být. A já ani nevím, kolik jich bylo lidí. Možná mě to spočítejte, ale těch... Pozor, tam je další. Tam je další, už to vidím až odsud. Tak pojď, pojď, pojď a sti, protože to se tady taky jako můžeme ustřílet. Přebijeme. Jo, a tam vzadu byl ještě jeden. Pojď a sto, pojď. Tak, hledej, stopa. No, dívej, už běží. Tak. Musíme to tady všecko vyzbírat. No, to je taková, jo, tady leží, OK. Tak, fajn. Kam jdeš? To je třeští prdlo, no dobře. Tato byla poprvé špatně a po druhé na 14 špatně, na 13 metrů dobře, berem. A kde seš? A dívej se, kolik jich tady je, tyjo. To je další takovej, jak já říkám, s oblibou Little Big Horn, dát pamlsek. A měla jsi dostat pamlsek, holka. Tak. No tak dobře. Přijmout. A teďka pochválit. Sedni. Toto je někdy, je to, tyjo. Sedni. Tak a hrát si, pojď dát pác, tyjo, dnes někdy, tyjo, než to člověk s tebou zkoulí. Tak, sedni. Dát pamlsek. Ty se nažereš pěkně, tak. A já vezmu tady toho bizona, co je tady, Asto. Hele, no tam byli dva zlaťáci, ale ty jsme teda promrhali. Tak, a hledej ještě další stopu. Hledej, tady ještě musí ho nějací být. Tak co? Jo, má, už má, tak jdeme. Já už prostě to... Kde je? Tady někde? Ježišmanko, te kam až běžíš často? No to teda, schválně mě to někdo spočítejte, kolik jsme jich dali. Jo, a toto byl ten poslední tady, co jsme ho teďka střelili. Hele, tak ten zaběhu nebyl špatně střelený. No, hele, já jsem si myslel, že to bude jakoby... Jelení a Dančí epizoda a ona nám z toho vyšla bizoní epizoda. Takže toto budu muset nějak pojmenovat podle Asto, her nice. Tak to bude muset pojmenovat nějak podle bizonu. Uvidím. Huf, tak teda to bylo čeče, to bylo. A co tady ten poslední úlovek? Samice dvojka a ta už je běžná. Hele, tlak jsme tady... Neslyšel jsem tady ještě jednoho bizona. No radši už ne, hoši. Já už, kolik máme? 9145 na těch bizonech po 500. Dívej na ten tlak. Mně zmizel celý ten tlak z té mapy a objevil se mě tady v tom... Já nevím, jak to říct. No u té říčky, ty bláho. To jsem teda nečekal. Takže každopádně díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Nezapomeňte se mrknout na ten můj Instagram, no a co to je? Ježišmanko, to tam je další, oni jsou tady nějací seklí. No a budu se těšit příště, mějte se fajn. A zatím, čau. Dej pac. Na rozloučenou. Tak. Lovu, zdar.